Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Jeřábek. Tomáš Jeřábek je řádný herec, nicméně hrající ve všech oblastech herecké profese, ale máte tu zvláštnost, že bych řekl, že vás lidi znají hodně z reklamy, nebo díky reklamě, což má svou logiku, protože to vás znají i lidi, kteří vás znát nechtějí. To je pravda, no. Trošku je mi blízký, že i v té reklamě jste nebyl představitel ničeho pozitivního. Aha. Dokonce ani ničeho chytrýho, bych řekl. Jak to přijímáte, tuhle tu volbu životní, že já se svýma rolema o tom něco vím? No, mě to nevadí. No, nevadí vám ne, to? Ne. A vlastně jakoby i ty reakce, asi vím, na kterou reklamu narážíte, jsou vlastně pozitivní od těch lidí, že ta postava by tam měla být negativní a měla by odstrašovat od těch, jakoby ty, zastupuje ty špatný bankéře, ale oni všichni říkají, že jsem strašně sympatický. Jo, když říkáte všichni, kolik je to asi lidí? Tak percentuálně třeba 70, 80 možná, no. No ne, tak... Říkaj, vy jste ten zlej, vy se nám líbíte víc. Jo, že jste jako věrohodnější, no, to tak bejvá. S tím se setkají častěji, no. No, tak to je pravda, ono to má. Já zase měl vždycky kamarády v Pražské galerce, protože oni to brali, že jsem jeden z nich, co je u filmu, jako. Jo, takhle. Ale, takže to chápu, že některý to vlastně budou pozitivní. No a na druhou stranu, jak vy jste na tom jako s finanční odborností, když teda děláte bankéře třeba? No, tak umím otevřít internetovní bankovnictví, jo. Umím poslat něco, kam mám, jo. A tím asi končím. No to stačí, ne? No, jasně. No, a podívat se, jestli něco přišlo, ne? No. To chodím častěji. Jo, To bývá i jednodušší. No, a to je stránka, která se strašně málo kdy mění, že jo? Vaše partnerka... Návrhářka a taky herečka, taky taková alternativní, návrhářka, že? Návrhářka, jste říkal? No, designérka nebo něco takového, ne? Ne. To je, ona je herečka, choreografka, autorka, výborná kuchařka. No to stačí, tyhle to máme. To už máme všichni stejný potom, jo. Ale... to je... Ale... tak když jste takovýhle dva alternativci, jak se dívala na tu reklamu? No, tak ona ze začátku byla taková, říkala, že jako se jí to nelíbí, že se zabývám takovýhlema věcma. A pak přešla do fáze, kdy říkala, dobře, je to tvoje věc, dělej, co chceš. A pak jsme jednou otevřeli to internetové bankovnictví. A ona to viděla, říkala, jo, pokračuj v tom dál. Nebo prosím vás, oni, když se vás vybírali třeba do té reklamy, tak chtěli od vás, abyste něco předvedli, jako, nebo jenom to šlo o design? Chtěli od nás, aby jsme něco předvedli. Jo. To je nejhorší, to znáte, že? No, to je strašný. No tak od určitýho věku už člověk nepředvádí. Jako. To už ne, no, ale... Protože jako už to nejde. Ponížení jenom do určitý doby, jako. A co chtěli, jako, abyste hrál bankéře? Ono to bylo trošku jinak. My vlastně s Tomášem Měcháčkem se známe už strašně dlouho, už od školy. A to je ten váš kolega? To je ten můj kolega. A my jsme oba dva nezávisle na sobě dorazili na ten casting. A on je teda průraznější, jo, i když to vlastně v té reklamě nevypadá. A on říká, že jsi tady taky? Já říkám, no, jasně. Hele, to je po dvojicích. Já říkám, no, tak pojďme spolu. Já říkám, každý máme jiný čísla. On říká, jedno. Hele, my jdeme spolu, jo? No. Říkal, no, tak asi to půjde, no. Tak jsme tam šli spolu. A vlastně i ty režiséři, kteří to s náma dělají doteď, jsou hrozně fajn, který říká, hej, tady jsou nějaký texty, ale jeďte si po svým, něco jako tohleto. No a tak my jsme tam začali jako blbnout. A tím, že jste se znali, tak to bylo asi taky jo, já myslím, na tom že to vidět, bylo, že jo. Dobře vás, a vy jste se nedávno oženil teprve, že jo? Je to tak, no. Ale vzal jste si paní, s kterou jste dlouho, že jo, vaši je partnerku? To, jo, no, skoro 11 let. A co jste čekal, nebo váhal, nebo...
Co tam byl ten důvod, že se to jako tak pozdě až rozhodlo? Ne, že bych to považoval za vadu, ne? Já to zjednoduším, jo. No. Láska. Až po 11 letech? Nebyste byl tak plnej, že jste nemohl vůbec. Ne, my jsme spolu byli dlouho a samozřejmě každý vztah má nějaký krize, ale vzhledem k tomu, kolik nám je let a mě to jako napadlo jednoho dne, tak jsem si říkal, já jí požádám o ruku. Počkejte, to mě zajímá. A ona mi řekne, ty jsi se zbláznil, ne? Jako, to nemá smysl. Je to tohleto. A ona řekla, jo, no. Počkejte, a to by mě zajímalo, kde vás to napadlo, protože to je vždycky zajímavý, kde se to jako vynoří, tenhle ten motiv, že jste si najednou řekl, já jí požádám o ruku. Jako vy jste si to chystal nějak? Jo. Mě to napadlo v létě. Pozor, kterýho roku? Před dvouma rokama. Před dvouma rokama jste si řekl, že byste jí perspektivně požádal. No. Pak jste teda dva roky jako přemýšlel, kdy. A pak jsme si říkali, že spolu na Vánoce poletíme do Istanbulu přes Vánoce a Silvestra. A najednou mě napadlo, že by to mohlo být tam. Jo, to je hezký nápad, jo. Že v Istanbulu nečekaně, v restauraci? Takový kavárničce. U večeře? No, a my jsme tam přiletěli a já měl asi 38,7. To je ale dobrý na to. Protože jste mohl kdykoliv říct, já měl horečku. No. A já jsem už byl rozhodnutý, takže já jsem ležel přes den, pak jsme šli do nějaký kavárny. Měl jsem to furt sebou, ten prstýnek. Jo, vy jste byl vyzbrojený. No, já jsem byl vyzbrojený, no. Tam jsem chytil jako strašný záchvat kašle a tohleto. A takže se to nestalo. A takhle to trvalo asi 4 nebo 5 dní. Jo, že jste byl nemocný takhle intenzivně. Prostě jsme obcházeli lékárny v Istanbulu, kde nám dají antibiotika bez doktora. Ano. Tak zrovna jsme jakoby narazili na nějakou lékárnu, kde měl službu lékař. Takže mě rovnou prohlíd, dal mi ty antibiotika. A já měl takovou radost, že jsem jí požádal o ruku. Přímo v té lékárně? Ne, zašli jsme do té kavárny. Já jsem si objednal vodu, dal jsem první antibiotikum. Jo, ale to je krásný. Ona si možná říkala, že jste z toho nemocnej, jak po ní toužíte. Asi, no. Nebo po tom požádání o ruku. No, mě bylo hrozně blbě teda, jako. A vy jste ji požádal a pak jste šel ležet teda, nebo... jo? Vznikla taková 10minutová euforie a pak mě odvedla zase. Jo, pak vás odvedla. A tak paní na to vzpomíná si ráda, než ono to vypadalo, že z posledních sil jste jí požádal o tu ruku. No. Což asi ještě umocnilo ten efekt, ne? Nevím. No ne, tak je to pěkný, když takový raněný chlap jako sotva leze a ještě dole. Chtěl bych si tě vzít. Romantický to bylo. No, to vypadá, že možná končí, tak je to jako romantika, je to taková, takový standál trošku. To mě nenapadlo, mě bylo tak blbě, že jsem nemohl přemýšlet. No zase hrozí, že jste to řekl v teplotách, že jste o tom nevěděl, no ale tak to si paní vysvětlila. No, čili vy jste se vzali a teď jste taková spořádaná rodinka. No, spořádaná normální, si myslím. Normální. A pardon, jaký je rozdíl mezi spořádanou a normální? No, že normální je podspořádaná. Jo? Jakože se moc nepořádá, nebo co? No, jakože každý máme svoje nějaké chyby, no. Tak jako... No to já, proč to říkáte tak významně, jako? Ne, mně se termín spořádaná rodina nelíbí. No jaký ne, proto se ptám, jestli jste, jako, no. Nejsme. Nejste, vy jste takový volnomyšlenkáři trošku. Trošku jo, ale zároveň si myslím, že nejsme úplně jako magoři. Pardon, magoři myslíte co? Já nevím, tak jako třeba... A přemýšlím na termínu normální, no, tak to je strašně složitý, protože každý to může vnímat jinak. Že? No, já jsem se ptal na magory, to jediný, je jednoduchý. Jediný, na kom bychom se mohli shodnout, že není normální, je třeba prezident, že jo? No, počkejte, vy mluvíte o svým manželství a dostal jste se... Ne, dostal jste se k Zemanovi, hele? Já nemluvím o svém manželství, já jsem přešel k tomu, co je normální od svého manželství. Jo, a to jste zdrhnul opravdu přes zahradu teda. No. Ne, já jsem se ptal, jako tak jste oba kumštíři, že jo, tak znáte to, někdy mají taky rozpory, nebo naopak se podporujou, pak taky domácnost vedou jinak než ty normální, že jo. Jo, takhle, já už vám rozumím. No vlastně v tomhle tomu jsme jako hodně normální. Jako dost často se stává, že po divadle jakoby přijdeme domů, pustíme si televizi,
koukáme prostě na nějaký. Moje žena žila vlastně celý dětství v Německu, v emigraci. A ona miluje takový ty úplně přiblblý seriály, které jdou teda i na vaší televizi. A to je takový to Big Ben. Takový úplně jako stupidní. A proč? Ona je z nás dětství? Ne, jí se to líbí nějak. Jako. Jo, ona říká, tam neřešej problémy, tam se neperou, nestřílej, neteče krev. Aha. Je to tak blbý, že je to milý. A vy sedíte vedle? Já sedím vedle a většinou něco dělám na tabletu. No. Prosím. Tak si natáhneme bačkory, dáme si večeři. Já si myslím, že jíte spíš. Takhle vy si dáte tablet jako podnos takový. Dáte tablet na to talíř. Dám si tablet, podnos, pak si dám do nosu, nakrmíme kočky. Vy máte kočky? Máme kočky, jo. Jo, kolik? Dvě. Jako kočky, ne kocoura. Máme kočku, ta se jmenuje Okurka. A pak máme kocoura, který se jmenuje Petit, ale toho jsme přejmenovali na Komouše poslední dobu. Protože se chová úplně stejně, jako oni. Jo, jak se to projevuje? Prostě skočí mi na hlavu, když ležím, prostě přijde do postele, když usínám, lehne se mi na hlavu, já ho prostě vemu a zahodím. Za 3 vteřiny je zpátky. Tak to je skutečně komouš. A já na něj zvu a říkám, takhle se... No, a já na něj zvu a říkám, takhle se nemůžeš chovat prostě, nemůžeš vlízdat na hlavu. On takhle mě jako kouká, když to dořeknu, tak mi na tu hlavu vleze. Prostě komu? Vyhodím ho, tamhle přijde tudy prostě. Tak ještě, že se kočky nevenčí. Představte si, že byste... Komunisto k noze! No, to jo, no. To by vás zavřeli tady. Jo. V rámci politické korektnosti. Ale ten kocour je nebezpečný, když si značkuje. My měli taky kocoura a pak jsme vystříhávali kusy koberce. Ale... No, my už jsme ho vykastrovali. No. Jo, protože tam to jako bývá, to jako něco, to je nezapomenutelný. Komouš s testosteronem, to je ještě horší. No, to je katastrofa. No, on vykastrovaný komouš. A on jako je moudovatý, nebo? Ten je černý. Kočka to je černý komouš, to je vzácný. To je vzácný, těch je málo. Vykastrovaný černý komouš. Tak to je kočka, která je vzácná. Chodí na výstavy? Ne, nechodí na výstavy, chodí mi po hlavě. A na schůze, ne? No, tak kočka tohle má, na nás kočka taky v noci útočila. My jsme měli kočku, která na mě v noci přepadala, takže kočky to mají. No, ale on to dělá takovým tím způsobem, jakože on jde prostě jakým ležérním krokem prostě po mým těle. No, on to bere, že všechno přijde je všechno. Přijde k tý hlavě a si na ní lehne, prostě na obličej. Zádama jako svýma. No, čímkoliv, no. Ale jo, je to tak prostě, no. Je to tak. A ještě na závěr, když jsme mluvili o těch normálních, jak jste dojel k tomu Zemanovi? Jak jsem dojel, co? K tomu Zemanovi. Jak jsem k němu došel? No, začali jsme o tom, co je normální. No právě, no, o tom, co je normální, tak jako, já se omlouvám, ale tak jako snažil jsem se najít vlastně jakoby vymezení. To, na čem se bychom se shodli, co je nebo není normální, a napadl mě on. Ale vlastně bohužel si myslím, že dneska, jak to tak jako vidím, tak ani na tom se asi neshodneme všichni. No všichni na ničem, no. Ale mě zaujalo, že když se bavíme čem normálním, že spěcháte k Zemanovi, jako no. No vlastně ano, jako ne, já jsem to myslel, já jsem nechtěl říct, že je normální, já jsem chtěl říct opak. A skončili jsme u černýho komouše. No. Tomáš Šiřábek.